23. října slavila základní škola na Hradišťku stoleté výročí vzniku republiky. Chléb, jak je v Čechách zvykem, vítáme hosty chlebem, dáte si? Jo, ňam. Tak kdo si dá, ten si vezme, ale pozor, poslední kousek. Dobré ráno, pánové, dobré ráno, dobré ráno. Jsme malí. Slavnostní den zahájil ředitel školy magistr Ondřej Hynek. Byla Róma větší, než skrání nesmrtnou se dotkla hvězd. Jak směšné byly naši předchůdce, když celý svět se zdvihl proti nim. A hle, celý svět skolil vůdce slepý a táboru se sklonil věční řím. Jen v srdce zápal, chrabrost bohatýrů a budem vojsko netušených sil. Slabý jen ten, kdo ztratil v sebe víru a malým ten, kdo zná jen malý cíl. Tohle to je báseň od Svatopluka Čecha, kterou už více jak 150 let najdete v čítankách. Je to o tom, že náš národ, všichni ty Češi, kteří tady jsou, a nejenom ty Češi, všichni ti, kteří na tom území tady žijou, pořád mají pocit, že jsme malí uprostřed Evropy, ale nejsme. Naše republika v následujících dnech, nebo v těchto dnech, slaví své stoleté výročí. Před stolety touto dobou už bylo jasné, že republika bude. Už byly podepsány různé papíry, tak jako je to dneska. Už se vedla různá jednání, už bylo víceméně jasno, že to tak asi bude. A je to právě 100 let. Vy byste možná dneska něco chtěli, aby bylo něco za 5 dnů. Chtěli byste něco, aby bylo do zítřka. Ne. Na to, aby byla republika samostatná, bylo potřeba mnohem víc času. Akorát, že potom přišel ten hodný okamžik. Přišla ta první světová válka a najednou se to začalo lámat a bylo to všechno najednou v pohodě. Ale trvalo to doopravdy několik desítek i stovek let, než jsme se jako k tomu zase dopracovali. Ale za celou tu dobu, která tady byla předtím, ať už to bylo od Přemyslovců, ať už to bylo pod Habsburkama, pořád tady ty Češi byli. Vy jste ty, kteří jsou ti Češi. Vy jste to taky. A můžete jít dál. A je možné, že třeba jednou za 100 let, za 200 let, se o někom z vás bude psát, bude se o vás mluvit a bude se říkat, že jste taky něčeho dosáhli, a že jste to vy, kdo ty Češi byli. A to je to, co si budeme připomínat i my dnes při tom projektovém dni. Všechny ty slavné události, všechny ty slavné osobnosti, všechno to, co jsme dokázali. Není to o tom, my jsme zvyklí pořád jenom na něco nadávat. Ale je to o tom, že právě nemusíme jenom nadávat. Že máme tady spoustu šikovných lidí, máme tady spoustu šikovných žáků v naší škole. Prostě jsou. Jste součástí malé země uprostřed Evropy. Jste její součástí a můžete pro ní něco udělat, když budete chtít. Spousta. Já vám přeju, abyste ten dnešní projektový den využili k tomu, že jestli něco víte, tak abyste si to ujasnili, že to fakt víte a že to víte dobře. Nikdo vám nebude říkat, že jste blbý, hloupý, malý. Ne. Malej je jenom ten, kdo si o sobě myslí, že je malej. Slabý je jenom ten, kdo si o sobě myslí, že je slabý. Takže hezky si to užijte. Já děkuju všem paní učitelkám a pánům učitelům, kteří ten projektový den a ten program pro vás dneska připravovali. A to se týká jak druhého, tak prvního stupně. Protože ten projektový den probíhá na obou stupních, pro každého trošičku jinak. A potom se tady v poledne ještě sejdeme. Jacku Londonovi, Žilu Vernovi, Jaroslavu Foglarovi. Jo. Je to známý ilustrátor. Další, co tam máte? Kdo byl jmenován národním umělcem? Těch bylo moc. Děti mají za úkol dát dohromady 4 malíře, kteří spadají do toho období staro. Jo, mají to namíchané, jsem zvědala, jestli to zvládnou. Někteří jsou známí, někteří jsou méně známí. Když to budou mít hotové, co s tím dělají? Dají to na hromádky, dají mi tu kartu a já jim tam napíšu výborně. A mohou jít na další stanoviště. Stačí mu 22 let.
Co pak tu děláš teďka vlastně? Krajem rohlíky. Co to bude, ale no, co to bude na konci? To je pomazánka čistá. Jednohubky. No, česneková pomazánka. Jednohubky. Co to bude? Jednohubky s česnekovou pomazánkou. Hej, to znamená, že můžu už umej. Jasně jo. Já bych řekla, že je to dobrý. A máme nož. Tak dělám se počít, můžu ukázat. To máš ty na co dělat. Paní učitelko, co mají děti za úkol tady vlastně? Děti mají na základě přečteného komiksu zjistit, o kterou jde událost, a přiřadit ji na časovou osu k letopočtu. A Pečo, už to tam mám, protože si udělali to spolu. Tak prosím vás, kdo teda co nemá? Kdo měl kartu a kdo má vítězní rům? Rokem 89, co pak jsme tady měli za režim? Socialistický, tak. Takže vidíte, že ten československý státní znak se tehdy změnil tímto způsobem a symbolizuje to vztah tedy ke komunismu, socialismus. Před rokem 89. Jo, samozřejmě po roce 89 ta pěticípá hvězda z toho znaku potom vymizela, to jsme si ukazovali teď. Jo? První otázka. Ve státním znaku České republiky převažuje barva. Za A červená, za B modrá, za C zlatá. Za A červená, za B modrá, za C zlatá. Poraďte se ve skupinkách, napište písmenko. Máme odpovědi? Je to tyhle za A červená, za B modrá, za C zlatá. Na správné místo tady na ten státní znak prázdný a dokreslit ty zbývající dílky, které tam chybí. Vypadá to hrozně, ale děti si s tím úžasně poradili. Je to jasné? Ano. Takže si vezmete nůžky, ale ne každý. Lepidlo a tenhle ten papír samozřejmě. Takže pátá třída opatrně se sem přijde. Honem. Páťáci. Vlastně čtyřka, pětka, jo? Čtyřka, pětka si jde. Tak, tady mají za úkol vylosovat si jednu báseň o rodné zemi. Vybírali jsme Seiferta, Brucknera, Reise a píseň od Karla Haschlera. Oni si vylosují jednu básničku a mají za úkol vybrat si strategii, jakou se naučí. Buď všichni všechno, nebo holky půlku, kluci půlku, nebo dvojice verš, každá dvojice svůj verš. A za 12 minut nám mají tu báseň odprezentovat. Nebodujeme, nesoutěžíme, jenom krátce zhodnotíme, jak se jim to povedlo, jakou zvolili strategii a jestli se tu básničku naučili, takže ji odprezentují bez papíru. 3, 4. Pata špička, raz, dva, pata špička, raz, dva, pata špička, raz, dva, pata špička, raz, dva.
teď vymýšlí, protože jsou sportovci, tak vymýšlí, aby mohli předvést na hesla důstojnost, pravda, svoboda a víra, tak nějaké sportovní skandování nebo nějakou sestavu. Takže to dávají dohromady. Ale já radši tak jo, ale my jsme ještě právě přemýšleli o tom, že to uděláme jako že jeden člověk. Oh. Ten jeden člověk. Úplně všichni najednou uděláme P, ale ze zhora, jakoby z ledeckého pole z dvrdě, že to P. A oni nás neuvidí. Ale my to dávě. Ne, já bych to udělal tak, jak se, jak říkal ten David, že... Já nevím, buď tam, ne? Odra. Já jsem na Slovensku. Ne. Já vás poradím, teď se řeší o propojení Labe Dunaj Odra. Tak bude někde tady. Výborně! Tak to nejde. Raz a dva, otevřít. Raz a dva, otevřít. Raz a dva. Já vůbec nevím, jo? Ale se jim to dá. To je dobrý kladě. Koukej na to. Potom poděkuju vám, protože jste obě dvě ty skupiny byly naprosto úžasný. Perfektně jste se chovali, perfektně jste pracovali, byli jste strašně šikovní. Doufám, že jste si z toho něco odnesli, že vám to k něčemu bylo, že to nebylo jenom tak, že jste teda jeden den neseděli v lavicích a nazdar, ale že si budete vzpomínat sem tam na to, že přeci jenom kde žijete, co znáte z toho, kde žijete, a že třeba i doma teďko o víkendu, až to bude toho 28. října, takže tam nebudete úplně za blbečky. Protože budete něco vědět a nemusíte se bát a nemusíte se stydět, že něco nevíte. Že budete vědět, kdo byl první prezident, druhý prezident, co třeba napsal Karel Čapek nebo něco podobného. A určitě budete znát slova té hymny, kterou za chvíli zaspíváme. Ten prápor. Pane řediteli, místo vyučování Luklunské hody a hodina zpěvu, jak se to srovnává s učebním programem?
Tak s učebním programem se to srovnává naprosto jednoduše, protože v osnovách, ve vlastivědě, v zeměpisu, všude se učíme o, a v dějepise, v těchto oborech se všude dotýkáme témata, které jsou spojené s tím rokem 1918. Se všeobecnou znalostí o České republice, o českém státě, o tom, co můžeme nebo nemůžeme vědět a co bychom si třeba měli zapamatovat a z čeho bychom si mohli teoreticky poučit, jak v dobrém, tak ve zlém. Takže si myslím, že to k tomu patří. To, aby to ty děti bavilo, k tomu člověk musí přidat to, že se nesmí bát, dát tam i to, co třeba možná ne vždycky úplně zažijou, ale právě proto si to třeba díky tomu budou líp pamatovat. Je to projektové učení, je to svým způsobem projekt, kde ty děti pracují po skupinách, mají potom tím pádem možnost se každý po svým zapojit, víceméně spolupracují všechny naše děti, byly dneska opravdu extrémně hodný. Tak znamená, že to asi nějaký účinek má.